Často mi teď píšete ohledně MHD, tak jsem dal na jednu vaši radu a jel jsem se projet z Dubí do Kladna. A pojďte se podívat na ten výsledek. Já to chápu. Jedu autobusem a nikdo tady nemá lístek a úplně je to v pohodě, nikdo to neřeší. To je pohodička, tyjo. No, jedna má lístek, je to dobrý. Tak je to dobrý, tyjo. A většina lidí prostě neřeší. Doprava zadarmo.